byla docela dost taková exhibicionistka. Podívejte na ty nohy. Celým světem mě pronesly, všema olympiádama. A vždycky odvedli dobrý výkon. Nikdy mě nesklamali. Já jsem prostě chtěla být dobrá. A já jsem proto dělala všechno. Ono to mělo takový různý etapy. Napřed jsem cvičila, protože jsem měla z toho pohodu radost. Pak jsem to chtěla dělat pro národ, pro lidi. A pak ještě taková jako zodpovědnost, protože všichni už si najednou tak nějak mysleli, že to je samozřejmé, že já vždycky musím vyhrát. Já mám tuhle tu žábu strašně moc rád. Člověk, když se na ní dívá, jak to dělá s Eiffelem a jak to umí, já ji mám hrozně rád a myslím, že nejsem sám. Před olympiádou v Mexiku už jsem si hleděla formu, už jsem věděla prostě kolik dní a jsem si odškrtávala každý den a najednou bum. Napadli nás rusáci. Plný náměstí tanků. Na zemlách v Jiříkově vidění, já jsem to vůbec nemohla pochopit, že se to vůbec ty hlavě jako nějak nemohlo srovnat. Jo! Ukáž. No to je ta olympijská medaile. Ta je právě až z Mexika. Vlastně ten život je takový dolů, nahoru. Někdo má třeba takovou povlovnou vlnovku, jo? Všichni jsme jednou dole nahoře, jo? Ale u mě to byly propastný rozdíly, jo? Když to je hrůza, když to člověk musí prožívat tak nějak. Taková hvězda. A oni s ní jednali jak s tím nejhorším šupákem. Ale mě si dělou teďka samý zázraky nějaká. Já dostávám takovou energii. Na nejvyšším stupínku, na stupínku vítězů je Československo, přátelé. Zásluhou Věry Čáslavské.